Lidičky, teď si uděláme tutoriál na to, jak dát video na YouTube. Takže klikneme na YouTube. Tady, když máme něco to už udělané, takhle to klikneme. Čau lidičky, vítám vás u nového. Tady můžete vidět, že už jsem natáčel tutoriál na profilovku. Takže jo, videa, na to klikneme. Tak. Čau lidičky. Dáme další. Tak a teď tady přidat popis. A tady si můžete napsat, co chcete. Takže tady napíšu udělal jsem pro začátečníky na YouTube tutoriál na profilovku. A tady můžete napsat třeba doufám, že se vám, tady napíšem doufám, že se vám video bude líbit. A tady třeba po případě nemůžete hodit spojlíka, tak nic. Tak už máte hotovo. Takže tady šipku zpátky a tady už jste by to mělo mít. Jo, popis už tam máte. Takže místo veřejné, poloha to vystřihnu. Takže já jsem to vystřihl, abyste nevěděli, kde bydlím. To budu odhalovat postupně. Do komentáře. Vždycky si zapněte, aby mohli okomentovat vaše video, jestli se vám líbí nebo ne. Nebo se vypněte, jestli to nechcete, to je na vás. Jdeme na to. Vám to ještě ukážu. Tady na tu vlevo nahoře, na tu tuštičku. Tak můžete vidět tady prostě náhledovky. Co jsem si vytvořil. Na to taky už jsem budu udělat video. Počkejte si na to. Tak tady dáte tutoriál na telefonu na profil na YouTube. Zdarma a rychle. A vpravo dole můžete vidět, jak se mi to povedlo. Takže tady vpravo nahoře dáme hotovo. A vidíte, už to tam krásně máte na tom. Teď, když už všechno máte, tak dáte další. Vyberte publikum, tady vám to napíše. Je toto video určené pro děti. Já si dám věkové omezení. Ano, 18 let. Prostě dejte nahrát video. Jinýho nedávejte. Nebo jestli chcete, tak jo. No tak tady můžete dáte potom zobrazit kanál. A tady by se to mělo načítat. Jo, ale už to tady máte. Když dáte videa a dáte nejnovější, tak vám to úplně tady nahoře dá video, který máte tady takový hodiny. A to vám jako říká, že to video ještě není postnutý. Ono se teprve postuje, takže musíte počkat. A až to bude postlý, tak tam bude prostě namalováno to, co je u toho druhého videa. To moje to první video. Tak to bude ono. Tak to tam bude napsané. Už to tady máme, takže zobrazit kanál, videa a už to tady máte. Čau lidičky, vítám vás u nového videa a dneska si ukážeme. Nechte odběr a like.
a já se s vámi loučím. Čus.